1221 družstev z celé České republiky se zapojilo do velkého florbalového turnaje, který se koná už po osmé. Dynamický týmový halový sport láká děti, které jsou soutěživé a mají rády rychlý pohyb. To se potvrdilo i v Českých Budějovicích. Jsme na krajském kole Čeps Cupu, což je turnaj pro základní školy, konkrétně první stupně základních škol. A máme tu 8 už týmů, které postoupily z těch jednotlivých okresních. Tam dohromady se nám víceméně přihlásilo tady v rámci Jihočeského kraje 75 družstev, 55 chlapeckých, 20 dívčích. Žáci soutěží nejprve na úrovni okresů, pak krajů, následně se utkají v národním finále ve skupinách Východ a Západ a v dubnu na superfinále v Praze. Do jihočeské metropole se sjeli hráči florbalu z Prachatic, Písku, Malond, Třeboně, Českých Budějovic nebo Strakonic. Děti to baví hodně, protože máme kategorii jak malých chlapců od první do třetí třídy, tak máme kategorii větších, čtvrťáky, páťáky a pak máme ještě holky, samostatnou kategorii holčičí florbal. To, co je kategorie čtvrťáci, páťáci, no a jsou to takový ty nejsilnější, nejšikovnější. Takový, který si s tím umí poradit. V loňském roce byli taky na krajském kole a u nás v okrese se vždycky umístí na těch medailových pozicích. Dneska dal si nějaký gol? Už aspoň 3. No a co soupeři? Koho jste porazili? Bor a Malonty. V chlapeckém týmu může vždy hrát na hřišti i jedna dívka. Třeba budějovické hráčky určitě svými výkony nezapadly. Jak dlouho hraješ florbal? 5 let. No a jak ti tady dohromady s klukama? Jste fajn tým? Jo, jsme fajn tým, jde nám to super. A jak si vedete dneska na tom turnaji? Docela dobře. Pro vítězství je vždycky důležitá nejen příprava, ale také motivace. Já jim vždycky říkám klukům, že nemůžou říkat, já bych chtěl vyhrát, ale prostě já vyhraju. Takže se budeme snažit vyhrát. Prvenství na jihu Čech skutečně získal tým ze základní školy Povážská ze Strakonic. Druzí se umístili žáci ze základní školy Edvarda Beneše v Písku. Bronz putuje do Prachatic, do základní školy Zlatá stezka.